zápas u dalšího videa. Jsme po tomhle challenge natočili jsme challenge. Bylo to o ochutnávky. Z Ameriky bylo to super, ochutnávky je docela dobré. Jo. A dobře. Hru společně klasicky zvykem. Čau. A dneska má video, co jsem dostala k Vánocům. Takže jdem na to. Ahoj. Jako první dostal FIFA 17. Hra, můžete hrát, ale se Huntera cesta FIFA 17. Jo, další věc, co jsem dostal pod... Ne. Jsou... tyto ovladače. Můžeme si zahrát spolu, můžete mi napsat na Facebook, nebo na Twitch, na Instagram, nebo ho do popisku videa. A můžeme si někdy zahrát, takže... Tady mám na něj ještě připomínku. Obal. Víte takhle? Ještě připomínám, že jsou to nové ovladače od PlayStation 4, úplně ty nejnovější. Co jsem se dostal? Přijďte si, jestli to přijďte. To je Brian Box. Jste v Škotce, Česká republiku. To máme. Ano. Máme jako hru. Další, co jsem dostal, je totá věc, pistolka a ještě také malé autíčko, které se dá rozpůlit. Ano. Dívejte. Je to se zpět. Takhle. A ještě jedno, co takhle prostě dělá. A to hodný vlak. Potom jsem dostal Lego. A si ho zaujíte? Londýnský most. Ano, Londýnský most. Nás bude po nás kreator. Ale Londýnský most. Co to dostal? To mám větší. To mám větší. Lidi, promiňte za mě. Promiňte za to, ale... Tak my si vám stupneme, až tohle jinak napravíme. No, už jsme to tady spravili. A vidíte kreator? Vy to možná nevidíte, ale... A to pro experti, expertní savení. Tady už máme postavenou jednu věž. Díky, ukážu. Tady už máme postavenou jednu půlku věže. No, ano, tady toto. No. Tady už bude takový ten průchod, jak vidíte. Hm? Vidíte, že vzadu mi běží počítač, my jsme hráli s Vikim Retail Tycoon. A... No a my vlastně teďka... Ukážeme, co jsme dostali, že ještě jsem dostal. Brankářské rukavice, takhle. Takhle vidíte. Je to od... Iken Six, takže Iken Six to je... A potom jsme dostali sluchátka. A sluchátka také zelené. Takhle, takže budu použít ve videích možná. Jako másno, takže... A vy jste si určitě říkali, že mám ovladače, ale nemám na to vlastně... Mám FIFU ovladače, ale... To hlavní tam nemám. A je to tady. PlayStation 4. PlayStation 4. Takhle. Potom. Tady a to jako poslední věc. Jenga. Takhle je vlastně taková hra, že postavíte si to, potom musíte vytahovat a když to spadne, tak to hrál. No nic lidi, já si myslím, že bychom to mohli ukončit a nějakého challenge s nějakým hostem, no, s někým.